K mikrofonu Equity TV jsme si pozvali v Olomouci také Rudolfa Doležela. Rudo, které koně jsi si dnes na květnové závody sem přivezl? Tak, hezký dobrý den. Já jsem si na tyto závody přivezl dva mladé koně, kteří potřebují sbírat zkušenosti, a jelikož tento areál má perfektní kolbiště, překážkový materiál, výborného stavitele, tak prozatím, co jsem s nimi skákal, tak to byla určitě dobrá volba. A do těch vyšších středních soutěží jsem vzal Laru Croft, kterou bych tu rád i vzal na CSI 3 hvězdy na ty střední soutěže. Přesně na CSI jsem se chtěl zeptat. Za necelý měsíc bude tento areál hostit světový pohár GNT Banka CSI v Olomouc. Jak právě to rozhodování, které koně si dnes sem vzít, bylo ovlivněno tím, že za nedlouho se zde uskuteční tyto velké závody? Tak samozřejmě je i to, že probíhají stále kvalifikační kola skokového poháru, tak jsem ty lepší koně určitě nechal doma, který by neměly mít problém přijet tu rovnou v závodě na CSI o 3 hvězdy. Jak se vůbec těšíš na světový pohár tady v Olomouci? Jaké máš vzpomínky na předešlý ročník? Určitě moc, loni jsem tu byl, závodil, jsou to krásné závody, myslím, že my jezdci a všichni příznivci koní můžeme být vděční majitelům tohoto areálu a týmu pořadatelů, že takové pěkné závody připraví. Když máš rozhodnuto, které koně si sem právě koncem června vezmeš a v kterých túrách budeš startovat? Ano, mám to rozhodlé i nahlášené. V Silver Tour, to je ta střední runda, bude závodit Lara Croft a do té vyšší, možná i nejvyšší soutěže vezmu Vivala Vyskvanina a Pegisiu. S jakými ambicemi budeš vstupovat do závodu světového poháru? Tak určitě bych rád přijel v dobré formě i s koňmi a pokusil se o co nejlepší výsledky. No a jak bude pokračovat příprava? Co všechno tě čeká ještě před termínem 23. až 26. června? Jako přípravný závody ještě mám velkou cenu Litomyšle a velkou cenu Opavy, což si myslím, že je to nejlepší, co teď můžu pro tu přípravu udělat. Tak my budeme držet palce, až se daří nejen na těch přípravných závodech, ale pak i na samotném světovém poháru tady v Olomouci. Děkuju moc.